No čaute lidi, vítám vás u dnešného videjka. Dneska chcel jsem vám řeknout, že tady máme slubované video. Tady máme tady slubované video, jak jsem vám říkal, bude unboxing nových petard. Je to malá, jakéby krabice jsem vám zdá, ale má to 3 kg. Tady máme ty staré petardy, chcel jsem vám jich ukázat zblížka, tak tady máme explozivky. To jsou takéto malé. Tady dáme, tady taková krabička cez jeden preskoro. Potom tady máme stroboskopy. To jsou také malé petardy, které vlastně zapálíte a ono to moc bliká. Také malé kusky, jsou tam 4. Zavreme to, počkajte. Tak, tady máme už popísané všechno, jakože co tam mám v této krabici. Potom vytáhneme tento sáček. To už jednu tu petardu tam poznáte. A i z toho jedného shortu, já už jsem vám dal nějaké videjka, i dva odpale jsme robili na tento kanáli. Shorts. Tady máme 2 pirátků, Scratchhead. Potom tady máme Pantala Bomba. To má NEC 0,2 gramů, je to hlučné. Tady máme Ultras. Je to silnější podle mě jak La Bomba, počkajte, rok výroby 2020, jo, má to 0,5 gramu. A potom tady je Viper Fun, to je taky starý. Tyto všetky petardy jsem dostal od kamaráda. Viper One, White. Potom tady máme taky to velký stroboskop, jak je toto, ale toto je značka Hooligans, trvá to 60 sekund. To zapálíte, to již moc bliká. Je to sáčku další, tady máme, to ani nebudu ukazovat, to poznáte, bombky, tam má tam 2 s efektama bombky a už obyčejné. Potom tady máme špeciálne Doom boomky. Tak začneme si asi tu najmenší. Doom Boom F3. Tady máme Doom Boom Mini a tady máme ještě aj Doom Boom Mini, ale s efektovým hen. Tady mám potom asi obyčejný Doom Boom, nemá 5 gramů, je to s efektovým knotem, taky Doom Boomek. Potom, jak jsem vám ukazoval v těch prvních videách, Doom Boom 2G. A tady máme ty 3, jak jsem vám říkal, na to se můžete těšit na ten silvestrovský speciál. Doom Boom 5G, hoši. Taká velká. No, toto jsou všechny Doom Boomy. Tak dáme si to zpátky do krabice, ale tady mám tady jednu náhradnou zářku, keby jakože se mi nějaká ztratila. Tak dáme to na zpátky. Doom Boomka, bombky a různé petardy. A včil, jak jste se těšili, jdeme na našeho, já mu říkám Albert. Nerozbaloval jsem ho vůbec jsem ho nerozbaloval, len jsem tam odstranil tu našu adresu, takže to je všetko. A jdeme ho rozbalit. Tak jdeme si to rozrezat alebo rozbalit. Počkejte, já si zaberu nožík. Mám to tupý už, musím ho naostřit, ten nožík. Ale krabicu to predalo. Tak to je co je. Lidi, já vám to stopnu, já to urobím 2 rukama. Jsem se trošku k tému dostal. Jdu to ještě dát toto dole. Brosky, kalhoty už zlečené, pyžamko. Tady máme. Tak održíme si toto. Druhá strana. A jdeme na to, lidi. Už jsem něco viděl. Oj, to je krása. Lidi, zombumek. Tak prvé, co tady máme, toto vytáhneme, je originální, wow.
Zombum. Hoši, Neck to má, je tam 20 kusů. Neck, nevím, kde to má napísané. Neck 38 gramů, brosky. Hygiena Peterda má asi takáto kráska. Zombumky. Budeme si to sem skládat, počkajte, já si tuto krabičku trochu posunu. Druhé, tady máme, opa, hoši, RC1. RC1, krásné. Podíváme se aj donútra. Je tam 60 kusů, tak ano. Tak lidi, už je to rozbalené, tam je bordel. Jdeme si to rozbalit. Mám to jedno. Oh, what the fuck is that? Dumbum na ňo, ale malé. Brosky. To je malé hovno. Bro. To je maličký. Dívajte, můj prst. To může mít ajsknoté 4-5 cm, ani ne, to má méně. Bro, je tam 60 petard. 60 petard tam je, hoši. Brosky, já jsem tak rád za toto. Doufám, že mi dáte odběr. Další, tady máme, tady to je takáto menší krabička tež. Oh, mikrodumbumy. Simply the best. Tak už to mám rozbalené. Jdeme si je rozbalit, jaké budou velké. No henty byly takéto malinké. Jdeme se, to už by mohly být větší, no. Já nikdy jsem neměl mikrodumbumky. Hoši. Oj, to jsou též černé. Dívejte. Zabereme jedno. Ale voní dobré. O, dumbum na ňu. Mikro. No, hoši, na tento silvestrovský špeciál se můžete těšit. Nepamatám si moc, co jsem už objednal, ale toto jsou ty prvé věci. Potom, tady máme, toto vybereme. Zkusím to vybrat. O, dívejte na to. Dumbum piri. Dumbum pirátky. Samé dumbumky. Jdeme to rozbalit? Tak, už to je jen tam alobal a máme jich tady. Jdeme si jich otevřít, to budou nějaké velké. Bude jich tam asi 100 kusů sami. Brosky. Má zlomený knot? Má to zlomený knot. To mi je jedno. Ne, není to zlomený, to je tak ohnuté moc. Hoši. Shit. YouTube no ban, please. Dívajte. Bro, to je veliké. Dívajte, jak to je velké, Krista. Dívajte, skalpel můj. Ježiš. Další, jak tady máme. To je co? Oh my god. Dívajte, klasické pirátky a dumbum pirát. Jak to je velké. Bože. Jdeme si to rozbalit. Už jsem to rozbalil, jdeme si otevřít, to budou zelené. 1,000,000%. Oh. Máme to takto aha. To je v každém sáčku je jich asi 50. No, super. Lidičky, to je super. No krása. Počkajte. Zavřu to. Tak zavříte. Ale jak to je těžké ty pirátky. Tak. Toto je ta velká krabice. Hej. Jsi nějak stlačený. Hej. Bombky. Hoži, tady mám díru, to je rozbalené trošku. No nevadí. Mám bombky. 0,49 gramů má jedna. Brosky. Na toto jste se měli těšit, lidi. Tady je díra. No dívajte. Single shot Thunder. Tak je to velké.
Ideme si rozbalit. Tak je to rozbalené a tak. O lidi, je tam 8. Dívajte na to single shots. Wow. It's pretty. Také malinké. Krása. Single shot thunder, to asi túto pásku dáte preč, no. Dáme tam. Mesti za. Tak už jsem to navrel trošku, no. Ne tak moc. Jak další. What the fuck? To nebude ani Bože! Hoži, však to je menší jak ty krešky. Že krešky RC1. Dívajte na to, ježiš. To malinké. Tady máme dál. Máme tady koberečky. 5 kusů. Koukneme se, jak mají, kolko všetky, kolko gramů potom. Kalašníkov. Koberečky. Brosky to musí být. Nebudeme si ho rozbalovat. Potom tady máme Kobru 2. Taká to je. Počkejte. Dívajte. Kobra 1. Teda Kobra 2. To je takto. To je takto velké. Potom tady máme Kobra 1. To jsou tež také. Rozbalíme si to. A rozbalíme. Hoši. Tak, tady máme Kobru. Nějaká zátka, nevím, co to je za zátku. Dívejte na to, krásná koblička velká. No, paráda lidi. Tak, počkejte. Jsem to zkoušel více zavřít. No, tak tady má Kobru 1, nebudeme si vytahovat. No, nebudeme. Další, to je už posledné lidi. To je všetko, co jsem si objevil. Není to posledné. Dívejte. Doom Boomy 0,2 gramové, ale nevím, co to je za Doom Boomky. 32, alebo koľko ich tam je. Nevím, co to je za Doom Boom lidi. Petarda nějaká obyčajná. Dívajte na to. Ha! Potom tady má, a to už je asi všetko lidi. Toto je posledné. Pro vás vám ukazuju. Počkajte. Mini Doom Boomy. Dáme to výklad sem. Brosky, to je všetko. Toto je všetko. A tady máme ještě tyto. Počkajte, toto je co v té krabici. Jo, to už je nějaká hen. To vyhodíme. V té krabici dáme všetko zase naspátky, pokusím se dát. A idem vám ukázat, co jsem si tu dostal. Takže tady máme Doom Boomky, tady máme mini Doom Boomky, Kobra 1, Kobra 2, Bomb, Kalašníkov, Doom Boom, Pirát, Krešky, Zomboom, RC1, Mikro, Pirátky, Doom Boom, Mikro, Pirátky a Single Shot Thunder. No, toto je jakože všetko, bo toto je moja ruka velké. Vidíte. Len tyto věci jsme si nerozbalovali. A jen tu všetko vidíte. Tak už budeme na konci videjka. Tady mám ještě tyto ostatné petardy. To jsem vám ukazoval na začátku videjka. Jdeme si to tam společně naskládat nějak. A čaute. Tak jsem to tam už naskládal. A jediné single shoty jsem dal sem, lebo by se mi tam nedali. No tak. Uvidíme se u dalšího videjka. World of Tanks alebo nevím co. A hlavně se ještě na ten silvestrovský špeciál. Ještě si půjdu nějaké koupit do večerky petardy. Budu tam za měsíc. To dáme též. No ne unboxing, ale koukneme se, jaké jsem si koupil. Tak já vám děkuji moc, že jste na tento videjku byli.
Dajte mi like a odběr pro další jakože videa, abyste viděli. A já se s váma loučím a čaute.